Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie, kuželosečky, digitální učební materiál TU26. Kružnice. Středová rovnice kružnice má tvar x minus m na druhou plus y minus n na druhou rovná se r na druhou, kde m, n jsou souřadnice středu S a r je poloměr kružnice. Obecná rovnice kružnice má tvar x na druhou plus y na druhou minus 2mx minus 2ny plus p rovná se 0, kde m na druhou plus n na druhou minus p musí být větší než 0. Příklad 1. Napište středovou rovnici kružnice KSR, má-li střed S souřadnice 3, 0 a poloměr R je 5. Řešení. Středová rovnice kružnice má tvar x minus m na druhou plus y minus n na druhou rovná se r na druhou. Dosadíme za m a n souřadnice středu 3, 0 a za r 5 a dostaneme x minus 3 na druhou plus y minus 0 na druhou rovná se 5 na druhou. Zjednodušíme na x minus 3 na druhou plus y na druhou rovná se 25. Příklad 2. Najděte souřadnice středu a poloměr kružnice, jejíž středová rovnice je x minus 3 na druhou plus y plus 4 na druhou rovná se 25. Řešení. Středová rovnice má tvar x minus m na druhou plus y minus n na druhou rovná se r na druhou. A odtud dostáváme souřadnice středu s 3 minus 4 a poloměr r je odmocnina z 25, tedy 5. Příklad 3. Najděte souřadnice středu a poloměr kružnice, jejíž středová rovnice je za a x na druhou plus y na druhou minus 6x plus 4y minus 23 rovná se 0. Řešení a. Obecnou rovnici x na druhou plus y na druhou minus 6x plus 4y minus 23 rovná se 0 upravíme na středovou rovnici. X dáme k sobě, y dáme k sobě a upravíme na čtverec. Tedy snažíme se vytvořit výraz ve tvaru a na druhou plus 2ab plus b na druhou. Tedy x na druhou minus 6x do tvaru a na druhou plus 2ab plus b na druhou nám chybí b na druhou. Takže přidáme 9 a 9 musíme zase odečíst. Obdobně y. Y na druhou plus 4y, přidáme 4 a ubereme 4, aby se rovnost nezměnila a minus 23 opíšeme. Po úpravě podle vzorce dostáváme x minus 3 na druhou plus y plus 2 na druhou rovná se 36. Odtud má střed S souřadnice 3 minus 2 a poloměr je odmocnina ze 36, tedy 6. Řešení B. Provedeme obdobně. X na druhou plus y na druhou plus 8y. Přidáme 16 a ubereme 16. A po úpravě máme x na druhou plus y plus 4 to celé na druhou rovná se 25. Střed má souřadnice S 0 minus 4 a poloměr je odmocnina z 25, tedy 5. Příklad 4. Určete vzájemnou polohu přímky P a kružnice K. Za A přímka má rovnici 2x minus y minus 6 rovná se 0.
a kružnice rovnici x na druhou plus y na druhou minus 4x minus 5y minus 1 rovná se 0. Řešení A. Vyřešíme soustavu dvou rovnic, kde jedna rovnice je rovnice přímky a druhá rovnice je rovnice kružnice. Soustavu vyřešíme pomocí substituce. Z rovnice přímky vyjádříme jednu souřadnici, například y, a dostaneme 2x minus 6 a dosadíme za y do rovnice kružnice. X na druhou plus 2x minus 6, to celé na druhou je y na druhou, minus 4x minus 5y, tedy 5 krát 2x minus 6, minus 1 rovná se 0. Po úpravách máme 5x na druhou minus 38x plus 65 rovná se 0. Pro určení vzájemné polohy stačí vypočítat diskriminant a podle toho, jestli je větší než 0 nebo rovný 0 nebo menší než 0, můžeme určit počet kořenů kvadratické rovnice a tedy vzájemnou polohu. D se rovná b na druhou minus 4ac. Dosadíme, b je 38 na druhou minus 4 krát 5 krát 65 je 144. Diskriminant je kladný a rovnice bude mít dva kořeny, tedy dva průsečíky přímky s kružnicí. A přímka je sečnou kružnice. Za b. Rovnice přímky má tvar x plus y plus 8 rovná se 0 a kružnice x na druhou plus y na druhou plus 18x plus 14y plus 114 rovná se 0. Postup je stejný. Vyřešíme soustavu dvou rovnic. Z rovnice přímky vyjádříme x, to je minus y minus 8 a dosadíme do rovnice kružnice. Tedy minus y minus 8 na druhou plus y na druhou plus 18 krát minus y minus 8 plus 14y plus 114 rovná se 0. Po úpravách y na druhou plus 6y plus 17 rovná se 0. Vypočítáme diskriminant b na druhou minus 4ac, 6 na druhou minus 4 krát 1 krát 17 rovná se minus 32. Diskriminant je menší než 0, přímka nemá s kružnicí žádný společný bod a je to tedy vnější přímka. Za C. Přímka má rovnici x minus 2y minus 1 rovná se 0, a kružnice má rovnici x minus 4 na druhou plus y plus 1 na druhou rovná se 5. Z rovnice přímky vyjádříme x, to se rovná 2y plus 1 a dosadíme do rovnice kružnice. A dostáváme 2y plus 1 minus 4 na druhou plus y plus 1 na druhou rovná se 5. Upravíme 2y minus 3, to celé na druhou, plus y plus 1 na druhou rovná se 5. Dále upravíme a máme kvadratickou rovnici y na druhou minus 2y plus 1 rovná se 0. Určíme diskriminant. Diskriminant se rovná 0, přímka má z kružnici jeden společný bod a přímka je tečnou kružnice. Příklad 5. Najděte rovnici tečny kružnice K v daném bodě. Za A kružnice má rovnici x na druhou plus y na druhou minus 6x minus 10y plus 9 rovná se 0 v bodě A minus 1, 2. Řešení. Rovnice tečny má tvar x0 krát x plus y0 krát y minus m krát x plus x0 minus n krát y plus y0 plus p rovná se 0.
Rovnici dostaneme z rovnice kružnice. X0, Y0 jsou souřadnice bodu dotyku. Máme tak minus 1 krát x plus 2 krát y minus 3 krát x minus 1. Trojku dostaneme jako 6 děleno 2 a minus 5 y plus 2, kde pětku dostaneme jako polovinu z 10. Plus 9 rovná se 0. Upravíme minus x plus 2y minus 3x plus 3 minus 5y minus 10 plus 9 rovná se 0. Po úpravě 4x plus 3y minus 2 rovná se 0. Řešení B. Kružnice má tvar x minus 3 na druhou plus y minus 5 na druhou rovná se 25. Bod dotyku minus 1, 2. Kružnici máme zadanou středovou rovnicí. Z ní napíšeme rovnici tečny. X0 minus m krát x minus m plus y0 minus n krát y minus n rovná se r na druhou. Dosadíme bod dotyku minus 1 minus 3 krát x minus 3 plus 2 minus 5 krát y minus 5 rovná se 25. Upravíme minus 4 krát x minus 3 minus 3 krát y minus 5 rovná se 25. Rovnice tečny má tvar 4x plus 3y minus 2 rovná se 0. Dále jsou uvedeny zdroje.